Mám tady druhý pokus o překonání sopečného ostrova. Všechno bych měl mít už připravený, takže můžu rovnou začít. Mám tady čutoru s rumem, která mi dá ve fázi noci zdraví. A potom tady mám barometr, který mi umožní před fází akcí hodit kostkama počasí, až tady budou. Ale vyhodnotit je mám až ve fázi počasí, takže já dopředu můžu vědět, co tam bude. Což mi může trošku pomoct. Tady mám zase kapitánovou truhlici. A když vyplejtám dva lidi, tak mi to dá dřevo a ještě jedno tady to počáteční vybavení. Takže já jdu na morálku. Dostanu jeden žeton odhodlání. Produkce, tam máme dřevo, jídlo. Akce, já musím ji teda prozkoumávat, to je minus jeden člověk. No, nic jiného dělat stejně nemůžu, takže zpátkem půjdu sem, takže budu házet kostkama. Sám se sebou půjdu sem, takže taky budu házet kostkama. Tohle to budu muset dát nějak takhle stranou trošku, aby se to tady vešlo. Tak. Ještě jsem neřekl, co je tady za to vybavení, nevím, jestli je to nutný. Ale je tady teda, jsou tady bubny, plus dva žetony odhodlání v morálce. Lucerna mi dá stavící postavu. Obraný val mi dá dvě palisády. Popruhy přidá postavu na sbírání a lůžko, když se budu léčit, tak mi to přidá dvě srdíčka a jeden žeton odhodlání. A teď je otázka, jestli to plus dva. To znamená ještě k tomuhle, ale asi jo, když je tam plus. No, to je otázka. Protože minule jsem měl, že mi to přidávalo jedno srdíčko, což mi přidává už i tohle, takže to by tam nebylo. Takže tohle by mi přidalo tři, jo. To je nějak moc hodný zase. Každopádně vyrobený to nemám a asi ani mít nebudu, takže já můžu začít házet za pátka. Aj. On to neobjevil. Dostal zranění a zranění. A dva odhodlání. Tak ten nedopad dobře. Dvakrát odhodlání. A pak to odhodlání může využít dvě a přehodit libovolnou akční kostku. A teďka já... Já jsem to objevil, naštěstí, ale zranilo mě to a ještě budu dělat tady nějaké dobrodružství. Rozbořená chýše. V houští si narazil na starou rozpadlou chýši. Rozhodni, odhoď tuto kartu, nebo získáš zdarma jedno vybavení, nůž pro vás, lopatu nebo lék. A zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když to udělám, budu mít zlý sny a sníží se mi morálka, což mi nevadí. Takže já to budu chtít. Takže rozhoduju se, že získám jedno vybavení. Nůž pro vás, lopatu nebo lék. Nůž, lopatu mám, takže pro vás nebo lék. Pro vás potřebuju dokonce. Takže chci získat pro vás. Takže jsem získal pro vás. A zamíchám to semhle. To se mi docela hodilo. A ještě třikrát. Nedívám se, jedna... Dva, tři, nic není na vrchu. Takže tím pádem, když mám pro vás, tak tohle už můžu prozkoumávat. To znamená, že můžu prozkoumávat ty chrámy. Nebo totemy, ono je to pokaždé něco jiného. No. A to bylo co? To byl průzkum. Řeka a tři objevy. To je to hezký s těma objevama, ale to já teďka nechci. Já potřebuji, aby tam byly totemy, což tady není. Což je blbý. Takže všechno, co má řeku, to můžu vyrobit.
To je mapa, ano, to se mi hodí. A hráz. Potom je tam zvíře. A tři objevy. Velký listy, výživný larvy. A něco. Tak to je taky celkem dobrý. Zase se musím podívat na ty výživný larvy, jestli se kazejí nebo nekazejí. Listy se mi hodějí, výživný larvy se mi hodějí. A ten provaz jsem si měl dát asi taky tam, ale to je jedno. A tohleto. Takže to tak udělám, aby to bylo podle pravidel. Tak a ta čárka znamená stará plachta. Ignorujte jeden dešťový mrak. Tak to se mi hodí. Můžu vrátit. Potom teda konec akcí. Takže mám pro vás a všechno tohle. Tak a podívám se na ty larvy. Podle mě se to nekazí, protože kdyby se to mělo kazit, tak prostě dostanu dvě jídla. A ne nějaký larvy. Výživné larvy, zisk dvou jídel. Aha, tak oni se zkazují taky, no. To jsou pěkně na prd larvy, teda. Takže ty se kazejí. A mám tady dvě věci proti dešťu. Dešti. Tak to byly akce, jinak nemůžu dělat asi nic. Počasí, tam se nic neděje. A noc, takže já musím jíst. Utržím zranění za to, že nemám střechu a přesouvám tábor sem. Teď je otázka, jestli já to chci. Protože tady není dřevo. Já to asi nechci a pak budu muset spěchat. Nechci to, já zůstanu tady. Tak, je to další kolo, druhý. Takže událost. Náročná cesta. Není to tak snadná výprava, jak jste se domnívali. Je-li to možné, zakryj kopce na libovolném dílku pomocí černého žetonu. Považujte tento terén na tomto dílku za neprozkoumaný. Takže kopce, tady jsou dvě řeky, takže nic. Takže to se neděje, ale děje se tady sopečná erupce, to jsou dva popely. Který teda můžu dát jenom, no můžu je dát i sem, jak jsem minule vyvěštil. Ale tady mi to nebude vadit. A když to bude pryč, tak zase mám zakrýt kopce. Na libovolném dílku. Teď ještě otázka, jestli ta značka těch kopců je opravdu značka kopců, anebo značka... Asi jo, asi jsou to kopce. Tak. Takže to mi nevadí. Morálka nahoru, dva žetony odhodlání. Produkce jsem tady, takže dřevo jídlo. Vyprodukuju. Akce. Takže teď ty průzkumy a vyrobit mapu chci. Takže já rozhodně, minus jeden člověk, ten už by umřel, ten tam nemůže jít. Já to ještě můžu risknout. Já nemůžu ale risknout tady, že to neobjevím, já bych potřeboval jít. No, to je prostě na prd. Teďka to bude záviset na těch kostkách. Tady je jeden neúspěch jenom, to bych musel mít hodně velký štěstí nebo smůlu. To risknu. Potom potřebuji vyrábět mapu. Ale já můžu jít tam s nima takhle ještě se psem. To bych mohl. Takže takhle. Takže nejdřív tady budu dělat výrobu. Můžu přehodit jednu kostku, protože můžu použít
Dva žetony odhodlání. Takže pátek vyrábí mapu. Úspěch. Ale má tady dvě zranění, takže on to utratí a přehodí jednu kostku. A teďka u těch hnědejch, která je lepší přehodit. Kde mám větší šanci? U otazníku nebo u srdce? U otazníku. Takže otazníkovou. Těch je méně, těch otazníků. Zkusím přehodit otazník. Jestli ne, tak pátek umřel a můžu to rovnou zabalit. Nic, dobrý, žije. Takže on dostane jenom jedno zranění. A vyrobil to. Takže ten si tady zariskoval. A já na jistotu... Ještě bych mohl předtím udělat... To bych mohl... Že bych udělal pátrání a dal si nahoru něco, co má totem. Asi jo. Takže já udělám pátrání za 3. Za 2. Pátrání za 2 jenom. Tak schválně jsem to udělal zbytečně, jestli by to tam bylo. Ale nebyl by tam totem. Ty vado, není nikde. To se mi zdá. Takže když není nikdy, tak co bych tam měl dát? No, a všude jsou sami zvířata a nikde nejsou oba zdroje. Takže buď tam dám tohle, kde je dočasný ukryt a příště mě to tam nezraní. A nebo tam dám tohle, kde jsou 3 objevy. Já tam dám tohle s objevama. Vidím to bledě už teď ve druhém kole. Tak a teďka jdu prozkoumávat, takže tam rovnou přijde tohle. Je to louka, takže můžu vyrobit lék a lůžko. Je tam zvíře. 3 objevy. No, tak tady máme kozu, trnitý keře a jed, který vyžaduje zase hrnec. Tak a můžu se vesele vrátit. Potom je konec akcí, takže si to všechno přenesu. Ale nemůžu vlastně nic použít. Ale mám aspoň tu mapu. Tak. Počasí není. V noci se najím. Nemám úkryt, dostanu zranění a přesunu tábor. To je jedno kam, protože je to vlastně úplně stejný. Tady horem třeba. No, a jdu na další den, třetí, poslední hodný den. Pohroma. Vítr zuřivě fučí a rve váš tábor na kusy. Zničí to střechu nebo palisádu. Ale nejdřív tam jde tenhle ten sbírací otazník. A potom to zničí střechu nebo palisádu, takže nemůžu to udělat, zranění dostanu. A když to půjde pryč, zničí to polovinu střechy nebo palisád. Nic se neděje, tohle to může veselý jít pryč. Morálka jde nahoru, já se vyléčím, že jo. A nebo že bych si ještě vzal ty dva ty. Odhodlání. Asi radši vám ještě ty dvě odhodlání. Zatím jsem jenom
skoro mrtvej. Tak produkce, tady máme co? Jenom jídlo. A akce, no. Takže já udělám zase zvěda, nebo pátrání, nebo co to je, co to furt pletu. Pátrání. Zase si vemu tři a něco si připravím. Tak dva totemy, takže tohle je totem a má to i dva zdroje, takže to chci. Tak, no a teďka co budu dělat, takže já rozhodně tady ten pátek, ten je zase na pokraji smrti, ve fázi noci ho asi vylečím čutorou, takže teďka musím s ním někam na jistotu. Půjde na jistotu takhle sem. Já, co bych mohl ještě vyrobit, já nechci asi nic vyrábět. Já bych mohl taky udělat občas třeba sběr. Že bych šel takhle sem sbírat. Tam nemůžu. Můžu. Ale musím taky dvouma a sbírat dřevo. Jo. To tam vyplejtovám dvě figurky na to, abych sebral jedno dřevo. A ještě se tady bude něco dít. Já to dřevo taky potřebuju. No. A co tady to? Tohle mi nevadí. Tohle mě bude vraždit. No, hrnec bych mohl. Nemohl. No, takže lůžko bych mohl vyrobit. To by se dalo dost léčit, teda když to přidává plus dvě, takže plus tři. To by možná nebylo špatný. Ale když bych nešel na to, tak já prozkoumávat nemůžu, kdybych šel sem, to bych potřeboval jednu postavu, dvě, tři, já mám dvě. A ještě bych házal kostkama. No tak já snad opravdu vyrobím to lůžko a pak na něm nikdy stejně spát nebudu a udělám to úplně zbytečně, já už to vidím. Co jiného? Tak já si jdu stavět lůžko, no. Nebo tohle vyžaduje kůži, tu nemám. Tohle jsou dvě neskazitelné jídla, vyžaduje to dřevo, to nedám. No asi takhle, no, moc se mi to teda nechce. No ale co jiného? No asi nic jiného. Ještě bych mohl sbírat, jak říkám, tady to dřevo. To by mi dalo to dřevo, které budu potřebovat určitě. Ale já to zkusím teda udělat takhle, no. Moc se mi to nelíbí, ale uvidím. Takže tohle jsem úspěšně vyrobil. Tohle jsem úspěšně prozkoumal. Jsou to hory. Takže umím oheň. To je všechno. Jsou tam oba zdroje, je tam jeden objev. Jedlé výhonky, tak tohle se nekazí. Tyhle ty výhonky se nekazejí, ale potřebuju na to hrnec. Ten hrnec mě začíná rozčilovat. Asi ho začnu vyrábět brzo. A je tam totem. Ten totem teď nic nedělá, ale pak ho můžu prozkoumat. A musím prozkoumat tři. A abych vyhrál, tak musím prozkoumat 6 dílků ostrova a 3 totemy. Já už mám 4 dílky ostrova, 5, 6 a 3 totemy. No. Takže konec akcí, tohle to si vemu. Mám teda vyrobený lůžko, konečně mám vyrobený nějaký věci. Počasí tam nic, v noci se najím, dostanu zranění za chybějící střechu, schníje mi jídlo a to byly někde ty larvy,
Tak ty mi schnily. Sakra, tady toho mám. Tak. No a můžu jít na další den, ještě přesunu tábor. A jdu na další den, přijde sem zlá kostka. A počínaje čtvrtým, začne vytékat láva ze sopky. Na čtvrtý dílek to je tenhle, takže tenhle se stane nedostupným. A ještě něco jsem tady přemýšlel. Ve fázi noci jsem chtěl ještě vyléčit pátka, že jo. Takže já vyléčím pátka ve fázi noci ještě. O dva. A teď jsem chtěl asi hodit tady tou kostkou. Takže si předhodím, co bude za počasí. On bude sněžit. To je dobrý. Sněžení je blbý. Co teď s těma zvířatama? Kolikrát je tam který? Čtyřikrát je tam šestkový. Protože sněhovej znamená zahodit dřevo. A potom ještě jídlo a dřevo. Takže já, když to přežiju, tak nebudu mít zkrátka dřevo. Nevadí, jdeme na akce. Nebo události. Chmury. Svou budoucnost vidíte velmi černě. Odhoď dvě karty vynálezu. Každý hráč odhodí žeton odhodlání. Už zase nevím, co je vynález, panebože. Zase se musím podívat. Proč oni to nemohli pomenovat jako nápad a věc? Ne, je to vynález a vybavení. Vynález je to, co není vyrobený. Takže to mi tolik nevadí. Ale nejdřív jdeme od zhora, abych na to nezapomněl. Je tady sopečná erupce. Tohle a hodím to ještě sem. Tam ne. Tam budu chtít prozkoumávat a bylo by to minus jeden člověk, což by znamenalo minus dva člověkci na průzkum. Tak, odhoď dvě karty vynálezu, takže... Jeden, dva. Když to půjde pryč, odhodím dva další a sníží se morálka. Tohle jde pryč. Je-li to možné, zakryj kopce. Kopce tady nejsou. A byl by to neprozkoumaný, ne, nedostupný. Takže tohle jsem vyřešil. Můžu jít na morálku, můžu se vyléčit, nebo získat dva žetony. Jo, ještě jsem měl zahodit ten žeton odhodlání, tam bylo, že jo. Pačka tohle, nebo no. Tady to je. Každý hráč odhodí žeton odhodlání. Tak, a já jsem chtěl tamhle. Tentokrát se neléčit, protože se budu léčit tady, když už jsem to vyrobil, to lůžko, a dostanu teda dva žetony odhodlání. Potom dostanu jídlo, dřevo. Nedal jsem si náhodou minulé jídlo, dřevo taky, když jsem byl tady a tady jsem měl jenom jídlo. Doufám, že ne. A potom akce. Takže já musím udělat průzkum na tom totemu. Takže minus člověk. Já musím na jistotu, takže já to musím mít takhle třeba. Tak to jdu na ten totem. A potom tady zbydu já a já bych šel asi normálně na průzkum. Sem. A co budu dělat s tím rakem? Asi nic. No tady to mě asi zraní, ale já počítám s tím, že se budu léčit, takže mi to nevadí. No ale počkej, tady je jako
to budu řešit potom a tohle mi nevadí. Takže když půjdu sem, budu muset házet kostkama. S tím nic nevymyslím. Ale mohl bych přehodit zelenou kostku za dvě odhodlání. To jsem ještě neudělal. Takže takhle to uděláme. Takže já jdu nejdřív prozkoumávat sem. Ten dílek. Takže minus jedna člověk, takže musím házet. Prozkoumal jsem to a je tam otazník. Ztracen. Stmívá se. Ztratil si cestu do tábora. Následujícího dne se vrátíš a všichni jsou šťastní, že tě vidí naživu. Vyhodnoť fázi noci mimo tábor. Na začátku příštího kola před fází události se mi zvýší morálka. Fáze noci asi to tady nechám. Mimo tábor. Nebo tady si to nechám. Možná bych si to mohl nechat tady. Protože já nejsem vlastně doma. Jsem tady. Někde ztracený. Tak. Ale já jsem to objevil. To je důležitý. Jsou to zase hory a je tam totem, to je dobrý. Je tam zvíře. Je tam objev. Ty čárky, to je stará mapa. Doberte o jednu kartu záhady méně. Se mi teďka nebude hodit, protože to ještě nemám to doma. Ale když prozkoumávám ten tábo, ten totem, je tady ukryt přirozený. No ale je tady jenom jedna, jenom jedno, jeden zdroj, jedno jídlo. Tak to by bylo tohle. A teďka já jdu prozkoumávat tamhle ten totem. Takže prozkoumávám první totem. První totem, to je malý chrám. Tři karty záhad. Mám vyřešit. Sud. Nemůžeš uvěřit svým očím, když zahlédneš sud, a to v dobrém stavu. Zázrak. Je to burgundské. Ponech si tuto kartu. Můžete ji jedenkrát použít ve fázi noci. Každá postava si vyléčí jedno zranění. Po použití můžete na této kartě skladovat až dvě jídla. Takže se ve fázi noci neskazí. No, na co bych měl pamatovat, až budu mít hodně jídla. Což se asi nestane. A ještě se tím můžu vyléčit. Tak na to si určitě nespomenu, ale to je jedno. Ve fázi noci, jakože spím v sudu, jo. Tak druhý. Ohromný had. Šlápneš na obrovského hada. Vyděsíš se a utečeš. Odhoď všechny své žetony odhodlání. Přestaň dobírat karty záhad. Jo. Takže odhodím všechno. Přestanu dobírat, což je možná dobře. A tím pádem jsem to vyřešil. Tady je napsáno totiž. Zvláštní pravidlo. Musíte dobrat a vyhodnotit všechny tři karty. Ale pokud během akce průzkum totemů dobere hráč kartu, která přikazuje přestat dobírat další karty dřív, než se doberou všechny požadované karty. Tato akce je přesto považována za dokončenou. No, takže je to považováno za dokončení. A to, že tady mám dobrat všechny tři karty, to znamená asi, protože normálně si přestanu, když se mi zachce, když narazím na to, co jsem měl. Takže zase to takový úplně ne jasně vysvětlený, ale asi tak to bude. No, takže to jsem našel jenom sud. Pátek domů, pes do boudy, mapa zpátky, tak. Teďka počasí. To je tohleto blbý. Takže když je sníh, tak já musím zatopit, to mi spálí dřevo. Potom jeden mrak, to znamená zahodit jídlo a dřevo. No a potom je noc a já potřebuji jíst. Zabiju kozu. Dostanu kůži a jídlo a to jídlo použiju, abych se najet.
A teďka já jsem tady ve fázi noci, ztracený. A ta se vyhodnocuje nějak jinak a nějak hodnějš. Že to není tak zlý, že na to nepůsobí, myslím, počasí a tak. Noc mimo tábor, kde je N? Tady není N. No, 24. Je, jenom na jedné stránce se to popisuje. Sláva. 24. Kde to je? Noc mimo tábor. To tady nevidím. Noc mimo tábor, už to vidím. Když hráč stráví noc mimo tábor, ponechá si u sebe vše, co získal během svých akcí. Suroviny, žetony, karty a podobně. No to už nevím, co jsem získal. No vlastně vím. Nevím. Vím, tady to. Tak to mám u sebe tady, no. No tak dobře, no. Kde jsem to skončil? A na pole dostupných surovin umístí tyto plošky až na začátku příštího kola. Proto ostatní hráči nemohou použít během fáze počasí a noci. Ačkoliv nebude tento hráč zasažen počasím, utrží zranění za spaní pod širým nebem. Pokud při své akci neobjevil dílek ostrova s ukrytem. To jsem objevil. A stále musí ve fázi noci jíst, čili musí odhodit jedno jídlo získané při své akci. Získané při své akci. Takže jsem to udělal blbě, protože kozu zase oživím, vrátím ji mezi živí. Já nejsem v táboře, tak nemůžu zabít kozu, já jsem tady někde vedle a nemám jídlo. Takže dostanu dvě zranění a morálka dolů. Tak pak bude další den, to se vrátím do tábora. Dostanu morálku nahoru o jedna. Tak, už jsem konečně tady. No, teď je otázka, je mi k něčemu používat ten barometr a znovu si hodit tímhle tím, abych viděl, co mě čeká. Myslím si, že to je asi jedno. Takže já jdu tady na to. Zlé sny. Celou dlouhou noc máš zlé sny o mrtvém obyvateli chýše. Cože? No jo. Morálka dolů. A do Berinu kartu. Přichází déšť. Nad ostrovem se sbírají těžké mraky. Bude pršet. A bude pršet hodně. Takže, tenhle ten otazník už tady je. Položím sem déšť. A když to půjde pryč, položím tam déšť. Pryč jde tohleto, to mi má dát minus polovina střechy nebo palisády zaokrouhleno dolů. Nula, minus polovina je nula. Zaokrouhleno nula je nula. Takže se mi nic nestane, ne? Asi jo. No. Tohle je morálka nahoru, to už se asi vyléčím, já nemám žádný odhodlání. A já si vemu ty odhodlání, aby mě to nezabilo. Sakra, potřebuji všechno. Co s tím budu dělat? Já si vemu odhodlání. Tak, potom produkce, máme tady oboje. Akce. Já použiju ten barometr.
To znamená, že si hodím dopředu tímhle. Dva deště. To mi nevadí. Proti tomu bych měl být ochráněný, takže to řešit nemusím. Podle mě by se měl jít léčit a měl bych jít tady prozkoumávat takhle. Moment, já jsem v pátém kole. V pátém kole jsem nerozlil lávu. Láva se rozlejvá tady. No, takže já bych měl jít ale prozkoumat taky tohle, že jo. A já tady mám ještě jednu postavu, takže já to udělám. To znamená, že pátek bude riskovat. Pátek, no musím trochu riskovat, pátek prostě asi umře, no. Stane se. Mě to možná trošku víc přizabije, než já zase nemám čas, no. Tak takhle. Takže zkusíme nejdřív pátka. Nemůže ani přehodit žádnou kostku. Má jenom dva životy. Prozkoumal to a dostal jedno zranění. Za otazník. Takže on to prozkoumal. Dobrá zpráva. Takže to jsou kopce. Hrnec. Cihly. Potom jsou tam oba zdroje, to je fajn. Tam se přesunu s táborem. A je tam jeden objev a totem. Koření, potřebuje hrnec. Tady by se mi ten hrnec hodil. Já bych ho vyrobil místo toho lůžka možná, ale nemohl jsem, protože tady nebyly hory. Tak. A tady... No tady chci prozkoumat ten druhý totem. Takže jdu prozkoumávat. Můžu přehodit zelenou kostku. Když bude nejhůř a ono... Je tohle nejhůř nebo není? Abych řekl, že není. Jako je tady zranění. To bych mohl přehodit. Mám to přehazovat? Mám se bát? Tady se potom vyléčím o tři. Já se asi bojím. A zase zahazovat, abych potřeboval tady vyrábět tady ty věci. A já to radši přehodím. Kolik je tam zelených úspěchů? Maximum. Skoro jenom jeden. No počkat, co já chci přehodit? Já chci přehodit tady to zranění. Jsou tam tři. No, uvidíme. Přehodím to. Používám schopnost dítě štěstění. Přehoď libovolnou zelenou kostku. Takže tohle zranění chci přehodit. To, tak jsem to vyhodil úplně zbytečně. Takže se zraním. A otazník. Něco je ve vzduchu. Ostrov je plný nebezpečí, určitě se stane něco zlého. Polož zelený otazník, musím to dělat hned, jak to čtu. Na pole akce zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Tak, nedívám se. Ještě třikrát, jedna, dva, tři, to jsem to teda zamíchal. Tak, ale to znamená, že jsem úspěšně prozkoumal druhý totem. A to je rozbořená vesnice a mám províst průzkum. Roberte si čtyři karty záhad. První. Dobrý, starý papír. Jsem našel nějaký poklad. Zjevně již Evropané tento ostrov dříve navštívili. Uvažujete, zda tato zbraň patřila vojákovi či pirátovi, cože? Papírem budu jako pír, Ježíš Maria. Jsem se mlátit někoho papírem po hlavě. No, rapír, tak to je lepší, no. Plus dvě zbraně. Tak to je první, druhý. Nešťastná příhoda.
Ostrov opět ukázal svou zlovis. Jorabř vyhodnotí knížku. To je sopečná erupce, takže dva. Dva popely. Tak, třetí. Poklad hliněné nádobí. Našel si starý koš s nějakými hliněnými nádobami. Získáš zdarma a bez akce hrnec. O, konečně. Hrnec. Tak se mi to líbí. A poslední. Zase poklad, kompas. Jaký úžasný nález, kompas. Získáš jednu figurku pro zkoumávání. Polož ji na tuto kartu. Můžete ji je opakovaně použít jako dodatečnou figurku pro akci průzkum. Tak to přesně potřebuju. Jsem nečekal. A já tady asi druhou zelenou mám. Jsou tady ještě dvě zelené. Tak teďka budu prozkoumávat jako blázen. Takže tohle to bylo docela dobrý. Takže já se vrátím. Mapu dám na mapu. A tady se léčím jedna, ale tady mám plus dva a odhodlání. Takže se léčím o tři. Raz, dva, tři. A ještě dostanu odhodlání. Protože mám lůžko. Nespím jenom na zemi. Tak a teďka jdu na počasí. Tohle si vemu k sobě. A jelikož mám hrnec, tak já si můžu začít vařit. Haha. Takže, co to tady máme? Jedlé výhonky uvařím plus dva. Plus dva zdraví. Raz, dva. Potom uvařím jed. Plus dva zbraně. Potom uvařím. A tohle už nemusím vařit. Mám morálku na maximum. On jsem se zrovna tak rozvařil. No. Tak. A ještě ve fázi noci jídlo můžu přeměnit na vyléčení. To by se mi hodilo minule, když jsem měl z medvěda pět jídel. Takže počasí. Jsou tady dva mraky. Já použiju velký listy, to vyruší jeden mrak. A potom použiju tady tu, tohle myslím bylo ono, stará plachta, ta vyruší taky jeden mrak. Takže a tenhle jde rovnou pryč, takže se mi nic nestalo. A počasí jsem přežil v klidu. V noci se najím a dostanu zranění za chybějící střechu nad hlavou. Tak jdu na šestý kolo, šestý den a šestý den se rozléláva sem. Jo, já jsem myslel, že jsem umřel. A samozřejmě než jdu na další den, tak se přesunu táborem. Vždycky se přesouvám dál. Pokud tam jsou teda kor ještě navíc ty dva zdroje. Takže teď se ta láva přesune. Tohle asi nevím, co s tím. Se láva přesune sem. A sem. No, a teďka ještě mě zajímalo, kdy se sem dostal ten zelený otazník. Ten už měl jít pryč, ne? Když jsem ho vyhodnotil. Jsem tady vyhodnotil naposled, no to už je daleko, tak kdo ví zase. No, každopádně, no to nevím. Sakra. Kdy jsem sem dával tenhle otazník? Ten jsem sem mohl dát nějakou událostí, ne? Která šla třeba pryč. Tak to asi ne. Tady je šedivej. A něco tam dalo. Ten zelený. Čekám, se podívám na začátek, jestli tady už není třeba týden. Tady prostě není. Co mi tam může dát zelený otazník?
jsem stal blázen. Šedivej už tam byl. Tak buď jsem ho měl vyhodnotit, anebo jsem ho měl odstranit. No, tak to je otázka. Se mi nechce teďka řešit. No, tak jak to udělat? No, dobře, tak já ho vyřeším teda později, protože tamhle budu prohledávat. Rozhodně budu dělat teďka průzkum a nic mi neříká, abych sem dával další otazník. Takže jestli ho vyhodnotím později, anebo správně, tak to nebude vadit. Takže jdeme na událost. Těžké mraky. Nad ostrovem se sbírají dešťové mraky. To teďka už bylo, ne? No. Je to samý, akorát že jiný. Počasí vám nepomáhá. Polož mrak s deštěm, ten tam bude furt. A hnědej otazník, takže teď už jsou tady všechny otazníky. Když to půjde pryč, položím tam zase déšť. Odhoď dvě karty vynálezů a morálka dolů. Takže morálka dolů a dvě karty vynálezů, to mi nevadí, protože tohle vyrábět stejně nebudu. Tak potom tady máme morálku, to si vemu žetony, odhodlám se produkce, tam máme oboje, jídlo, dřevo. Akce, takže já musím tady prozkoumat a já musím tady udělat průzkum na tom totemu. Pak se tohle to zaleje. Já bych měl ještě udělat průzkum tady, abych tam mohl utíct. Protože teďka, až bude nový kolo, tak tohle přestane být funkční. V dalším kole bych mohl vyrobit člun a zdrhnout. A už bych nemusel jít dál. Aha. Takže já teoreticky dál nemusím. Takže mě bude určitě chybět dřevo. Takže já dál musím, protože já neudělám to dřevo. Tady všude samej déšť. Všude. A já bych potřeboval nalov, abych měl kůži, abych mohl postavit tam aspoň střechu. Nemám ukryt, takže mám smůlu. No takže už to asi nedělám. To je jasný. Kdyby tady nebyl ten déšť, tak to taky nedám. To ten déšť blbej musí prostě žrát tady jídlo a dřevo. No, to jsem v háji. Takže já jsem v háji. Protože ten déšť mi sežere dřevo. Já ho nemám odkud ani nazbírat, protože tady není. Ale může se něco stát. Můžu najít třeba bednu plnou dřeva, třeba by tam mohlo být, jo. Takže já jdu prozkoumávat. Pátek je taky na pokraji smrti, takže by tam měl jít takhle. A hele, on vlastně může jít tak. A já pak můžu jít raz, dva a takhle, taky na jistotu. No, pakže to nejde. A ještě tady bych se mohl podívat na něco. To bych mohl, že bych udělal pátrání. Tak já udělám pátrání asi. Asi jo. Abych věděl, co tady objevím. Tak, co tady mám v nabídce?
Tak, je mi jedno, co je to za terén. Já potřebuju... Asi, aby tam bylo oboje, takže to horní. Ten totém už tam nepotřebuju. Tyhle ostatní zase nemají druhý zdroj. Ale tohle tam má tábor. Já mám kozu, tam mi dala ještě jedno jídlo. To by bylo možná... To je jedno zranění v noci, to je mi na nic. Totem nepotřebuju, takže to nechci. Jenže jsou tam oba zdroje. Jenže to už jsem stejně skoro na konci, to už mě moc nezachrání. Asi jo, asi mě to... Nevím, jestli mě to zachrání, ale to dám teda oba zdroje, no. Aby se neřeklo. Když zase tady... A nic. Tak. Takže... Já můžu začít... vyhodnocovat. Takže dáme nejdřív tenhle ten průzkum. Ten jsem úspěšně objevil. Je to louka, tu už mám, respektive už zase nemám, ale už ji zase mám, což mi připomíná, že já kopce mám, kopce, hory, louka. Nemám řeku. Ne, že by na tom záleželo, ale nevadí. Tak a je tam jeden objev, to je bylinky. Díky hrnci vyrobím... Vyrobím lék, který mi teď někam upadl. Vyrobím lék, který za celou hru nějak nepoužiju, akor když teďka jsem už úplně na konci. No, to je všechno. Takže já jdu teďka tamhle prozkoumávat ten třetí totem. Na jistotu. A třetí totem, tam jsem ještě nebyl, to je skrytá jeskyně. Proveďte akci průzkum a doberte si zase 4 karty záhad. Vyhodnoťte všechny typy. Ale zvláštní pravidlo je nějaký jiný. K této akci musíte přidělit o jednu figurku více, což je... To mi řeknou teď. Jednu figurku více. Jsou dobrý. No, takže já nemůžu udělat to, co jsem udělal tady. Protože tu figurku musím dát sem. Čili nemám bylinky. A musím udělat něco jiného. Tak já půjdu na lov, ale já mám hodně zbraní a půjdu na lov. Co jiného mi zbývá, že jo? No, bych mohl ještě tady něco... Toho bych se mohl zbavit a toho bych se mohl taky zbavit. Toho bych se nemohl zbavit, nemám kůži, ale tohle jo. Aby tam příště nebyl déšť. Tak buď bych šel na lov a pak tady budu bojovat furt s deštěm. Já se toho zbavím. Tohle se zbavím teda, lopatu mám. A pak mi zbyde tady samotný já. Samotný já by mohl... Tady nemůžu jít ani sbírat, protože tady je popel. To potřebuje 2 postavy. A jídlo stejně nechci, no možná bych ho chtěl, ale nemůžu. A ještě to musím dělat jinak, že jo, protože pátek tady musí zůstat a já musím jít sem, protože tady budu řešit tohle, jeho by to zabilo. No vlastně jeho by to nezabilo, jeho by to jenom poškodilo. Ale může mi to zase dát něco dobrýho, takže já to nechám radši tak. No každopádně teďka teda mám tady samotného pátka. Tak pátek se půjde asi léčit.
Tak asi tak, no. Bohužel. No nebo... Nebo nic, no. Jsem chtěl zabít kozu, že se dá použít ta kůže jako dřevo. Jenže bych potřeboval dvě kůže. Bych udělal, že vlastně nemám ukryt nic. Udělám to takhle. Takže pátek se léčí a jelikož má plus 3 z životy a jedno odhodlání. Takže úplně novej. No a potom já tamhle dělám průzkum, takže nejdřív vyřeším tenhle ten otazník spornej, který jsem měl asi vyřešit už dřív. Ztracen v houšti. Nevracíš se na noc do tábora, následujícího dne se vrátíš s něčím užitečným. Vyhodnoť fázi noci mimo tábor, na začátku příštího kola před fází událostí dober jeden objev. Takže já, tady ty 3 lidi se psem se ztratili. Mapa vlastně, to kompas, to nejsou lidi, pes. Tak a to trojku jsem prozkoumal, teda to dalo práce. Tak ještě jsem to neprozkoumal, teprve jsem tam vlez. Do skrytý jeskyně. 4 karty. Tak. Jdu na to, takže první. Mapa pokladu, to zní dobře. K neuvěření, na tomto ostrově skutečně bývala skrýž pirátů. Ponech si tuto kartu, můžete ji jedenkrát použít, provést na ní akci průzkum, dobrat karty záhad a vyhodnotit 2 poklady. No to je hezký, jenže to už nestihnu. Tak to tam sem. První. Zlato. Ve stínu spatříš nenápadnou truhlici, jdeš k ní a otevřeš je plná zlatých mincí. A neštěstí na tomto ostrově je zlato k ničemu. Sice jsem tam kvůli tomu přišel, ale dobře. Neznámá choroba, předposlední. Chytil si neznámou nemoc, kterou si nakazil celou skupinu. Všem je vám zle. Vezmi si 2x víc černých značek, než je žere hráčů. A libovolně je mezi hráče rozděl. Takže 2. 2x víc 1 je 2. Dostanu je já. Během příští fáze noci utrží každý hráč tolik zranění, kolik má černých žetonů. Poté je odhoď. Tak to ještě neznám. A teď poslední poklad. Dalekohled kapitána Stohuna. Svatý grál objevitelů. Ponech si tuto kartu. Můžete jedenkrát použít, otočte 3 horní dílky ostrova a položte s pětlícem nahoru v libovolném pořadí. Tak je nepotřebuju. No, ale tím jsem splnil obě podmínky. Mám 3 prozkoumané totemy. Maximálně jdou 4. A 6 dílků. 2, 3, 4, 5, 6. Takže teď by mi měl stačit postavit tady ten člun. A vyhrál jsem. A na to potřebuji 3 dřeva. Jenže to mi zkazí tady ten. To je to věc. Takže kvůli dřevu to neudělám. Takže já jdu na to počasí. Co proti tomu můžu udělat? Proti tomu asi nic neudělám. No, takže. Takže já vyhodnotím počasí. Moment. Já jsem ale mimo. Jsem ještě nevyřešil tohle. No a teď mi vysvětlete. Odhoď kartu a získáš odhodlání. Když já jsem jednou nohou v táboře, jednou nohou jsem ztracený. No, tak teď mi to vysvětlete. Podle mě je jedno, kde jsem tuhle druhou postavou, ale jsem prostě ztracený. Protože tahle karta říká tomu hráči, mně,
že mám vyhodnotit fázi noci mimo tábor. A není tam nikde jako, že když napůl jsem někde jinde, tak nemusím. Prostě tenhle hráč musí vyhodnotit fázi mimo tábor. To znamená, že nejsem zasažený počasím. To je dobrý. Mrak přešel, nejsem zasažený počasím, ale nemám střechu nad hlavou, což bych neměl stejně. To mě zraní. A všechny věci, co jsem našel, tak mám u sebe a nedonesem je tam. Takže tady ty ten dalekohled a mapu. Což teď stejně žádný význam nemá. To je spíš pro více hráčů. Tak. Takže to bylo dobrý počasí. A teď je to blbý, ale protože teďka já mám jíst. A já nemám jídlo. Protože nejsem doma, nemůžu se podívat do bedny. Takže já, když nemám jídlo, tak dostanu dvě zranění. Otržím dvě zranění. Morálka dolů. Ale to mi taky není jasný, jo. No asi je mi to jasný. To jídlo se mi zkazí, i když doma nejsem, že jo. Takže sice doma jídlo mám, ale nemohl jsem ho sníst. Dobře, takže to je vyřešené jídlo. A teďka... bych tábor nemůžu nikam přesunout, ale ještě tady mám nějaký věci. A to tady mám toto. Ten sud. Ve fázi nocí ho můžu použít. Každá postava si vyléčí jedno zranění. To bych mohl. Nevím, jestli mi to k něčemu bude, ale dobře. Ve fázi noci. Ale já ten sud nemám, jo. Já jsem mimo. To určitě zase nejde. Takže nic. Ten sud je doma, já jsem ztracený. No nic, že já jsem se ztratil, teď už jsem se našel. Ježíš, tady jsou zase ještě tyhle ty. Počkat. Tady jsou tyhle ty žetony. To je ta choroba. Jsem všechny nakazil. A pak jsem se ztratil teprve. Asi jo. No, tak. Musím odhodit, nebo ztratit dva životy. Tak a teď konečně jdu domů, ještě nic, jenom jdu domů, už jsem se našel, došel jsem domů. Před fází událostí, což je teď, doberu jeden jako odměnu za to, že jsem se ztratil a zase jsem se našel, takže jsou to bylinky, což mi vyrobí lék. A jako obvykle, když ho mám, tak mi k ničemu není. A tam to asi nemá být, to má být asi sem. Což bych mohl proměnit rovnou, když už mám ten hrnec jednou za 100 let, že jo? Takže já to proměním na lék. Tak. No a teďka konečně můžu jít teda na další den 7. Před fází události se rozleje láva na 7. dílek. To je sem. Počkat, já jsem se tady zbavil toho deště, protože já jsem nebyl doma, tak mi to nemohlo sebrat dřevo, jo. No jo. To je zajímavý. Kdybych byl doma, tak tady vyhazuju samý dřeva za to, že prší. Já teda mě asi zima, musím topit, jo, nebo... Tady nepíšou. Jídlo a dvě jídla a dvě dřeva bych musel vyhodit, kdybych byl doma. Já jsem byl pryč a tam se počasí neřeší. Takže jsem na tom byl vlastně líp. A to ještě díky tomu vyhraju, ne? To je zajímavý.
Takže já mám teďka splněný všechny podmínky, už stačí, abych tohle vyrobil. Tak co se tady děje? Ztráta naděje. Jak to? Teď jsem právě získal novou naději. Naděje umírá poslední. V tomto kole může první hráč provádět pouze akce budování, uspořádání tábora a odpočinek. Pokud to jde pryč, dvakrát dolů morálka. A děje se tady sopečná erupce. Už nemám dílky. Bílej potřebuju. Tak. Já už tam prozkoumávat nebudu. Mně už stačí jenom tohleto vyrobit. Takže tady máme morálku nahoru. Já se vyléčím. Produkce. Dřevo, jídlo. Akce. A já musím vyrobit toto. Pro vás mám. Tři dřeva taky mám. No a já jdu vyrábět. Sice mám nějak málo životnosti. Doufám, že 4 zranění mi nic nedá. Takže já jdu vyrábět. A můžu jenom takhle dvouma. To mi ještě zbyde tamhle pátek se psem a tady ty dva na nic. Tohle. No dobře. A ještě 3 dřeva. K tomu dám. No asi jo. To je dobře. Takže... A já si teda nemusí pátek, je úplně živej, nemusí nic dělat. Já mám takových zbraní, mohl bych jít na lov. Bych si šel teďka, kdyby to byla normální hra, která není omezená nějakým blbým 8 dnem. Tak bych přece nešel tady končit, ale šel bych se ještě lovit, když můžu. A podobně, jenže tady nemůžu. No. Takže já vyrábím. Konec akcí. A nemusí pátek už nic dělat. Takže já vyrábím a když já vyrábím, tak se musí dělat tohle. To je otazník. Opice vás pozorí. Opice odeženete, ale vrátí se. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A co potom dělají opice v táboře? Do tábora vtrhly opice a po všem poskakují. Zničí polovinu střechy nebo palisády. To už nezničejí. Můžu to zamíchat a tentokrát se můžu klidně dívat, protože už je to úplně jedno. Je konec akcí, takže já je vyhodnotím. 3 dřeva. Vyrobil jsem člun. A to znamená, po splnění všech podmínek je vítězství. A podmínky byly prozkoumaný 3 chrámy, nebo totemy, a objeveno 6 dílků. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže já jsem vyhrál. No, jsem teda nečekal, ale já jsem vyhrál jenom díky jedné jediné věci. A to díky tomu, že jsem náhodou musel spát mimo tábor. A to mi paradoxně pomohlo, protože kdyby se to nestalo, tak já jsem byl doma a musel bych zahodit 2 jídla a 2 dřeva. Což teda 2 jídla bych neměl. Byl bych na pokraji smrti, jestli bych nebyl mrtvej. Možná ho nebyl, zabil bych ještě kozu. Ale rozhodně bych zahodil 2 dřeva a já jsem měl 4, že jo. Jsem měl 4 dřeva, takže bych měl 2 dřeva. A teď bych to nemohl udělat, protože bych jedno dřevo by mi chybělo. Takže teď bych nemohl vyhrát, kdybych normálně zůstal v táboře, jako běžně bývám. A teď bych musel prozkoumávat. No, teď bych musel prozkoumávat. A rychle v noci utíct na další dílek, protože tenhle by se zalil lávou. Takže já bych musel utíct sem.
Tohle bych se nezbavil, protože to potřebuje kůži. Tohle bych se mohl zbavit. Tohle bych asi vyřešil. Ale pak bych... To bych skončil. Ne. No ještě bych to asi možná mohl dát. Ono by se to zalilo. Jenže v noci bych zahodil něco, že jo. To by mě zase sebralo dřevo. Pak by byl další kolo a pak už bych to musel vyřešit. No a to už bych nevyřešil. Jestli by mi zbylo to dřevo, protože jestli by mi tady padlo tohle, anebo dva mraky, to by znamenalo, jestli můžu vyhrát nebo nemůžu. To je nejspíš tak nějak by to dopadlo. Takže to jsem měl štěstí, že jsem zabloudil. To bych mohl zabloudovat víckrát teda. No takže já jsem to dal. To už to mi stačilo jenom dvakrát zahrát. Jestli jsem tady neudělal nějakou zásadní chybu, která mi zásadně nepomohla. Doufám, že ne. Takže jestli ne, tak já můžu pokračovat na další, pátý scénář. A tohle mít teda vyřešený takhle rychle. To je dobrý.